válka, dnes nazývaná 30letá. Ani Morava nebyla ušetřena. Brzy po prohrané bitvě na Bílé hoře jí plenila císařská vojska dobývající území markrabství moravského drženého českými stavy. V dalších letech zažil kraj vpády z Uher a na konci 30. let přitáhli Švédové pod velením generála Manéra, po jehož smrti se velení ujal generál Torstensson. Ten brzy dobyl celou severní Moravu a po krátkém vzdoru se vzdala i posádka Olomouce. Tak stanul Torstensson roku 1643. poprvé před Brnem. Vyplenil některá předměstí, ale zde pomohl Brnu zásah vyšší moci v podobě rozkazu královny Kristýny, která odvolala Torstenssona k tažení proti Dánsku. Ne však nadlouho. Roku 1645 vtrhl